To je on? Počkej, jde nějak rychle, ne? Bere ho. Jo, to jede na mašině nebo na kole? Bobule, tady je B328, kolo na dálnici, jede jak dobytek, jeden půjde jedna směr Praha, 185 km. Takže jede tak rychle. To jede za autem v duchovém bytu, ne? Bylo už ten vypad, vole, to bude to mám si udělat. Dáme na tu vypadu, to bude hit. Vidím ho. Je kolik jde ty vole, 98. Jsme stará doma neuvěř. Zase máme, jde zpátky na Brno, takže se za nějakou. No, od 80 vlastně na dálnici můžeme. A rozumě ne na kole. Jako 102. Vole, hele, dodávka, brzy, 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 nemůžeme, to už musí úplně vyvizenovat. Ale úplně vyvizenovat, dívačo. Já mám pokud zastavení, zastavte vozidlo! Slyšíte, zastavte vozidlo! Kurva, slezte odplela! Hle, bacha, on uhne, uhýbá, uhýbá. Počkej, tam jeď. Tam je odbočka. Tady ber to doleva. Bakazra! Aj v prdeli, vole. Nič.